Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Dva učedníci vypravovali, co se jim přihodilo na cestě a jak Ježíše poznali při lámání chleba. Když o tom mluvili, stál on sám uprostřed nich a řekl jim: pokoj vám. Zděsili se a ve strachu se domnívali, že vidí ducha. Řekl jim: proč jste rozrušení a proč vám v mysli vyvstávají pochybnosti? Podívejte se na mé ruce a na mé nohy. Vždyť jsem to já sám. Dotkněte se mě a přesvědčte se. Duch přece nemá maso a kosti, jak to vidíte na mě. A po těch slovech jim ukázal ruce a nohy. Pro samou radost však tomu pořád ještě nemohli uvěřit a jen se divili. Zeptal se jich: máte tady něco k jídlu? Podali mu kus pečené ryby. Vzal si a před nimi pojedl. Dále jim řekl: to je smysl mých slov, která jsem k vám mluvil, když jsem byl ještě s vámi, že se musí naplnit všechno, co je o mně psáno v zákoně Mojžíšově, v prorocích i v žalmech. Tehdy jim otevřel mysl, aby rozuměli písmu. Řekl jim: tak je psáno, Kristus bude trpět a třetího dne vstane z mrtvých. A v jeho jménu bude hlásáno pokání, aby všem národům, počínajíc od Jeruzaléma, byly odpuštěny hříchy. Vy jste toho svědky. Slyšeli jsme slovo Boží. Včera, jak všichni víme, byl do úřadu uveden nový olomoucký arcibiskup monsignor Josef Nuzík. A jeho biskupské heslo zní: hlásat radostnou zvěst. Ptal jsem se v Pačlavicích, zeptám se i tady. Vzpomenete si, jaké měl heslo jeho předchůdce, otec biskup Jan Graubner? Možná nějací biřmovanci tady jsou, že, kteří byli biřmovaní, ti by si to mohli pamatovat, když jim uděloval tady tu svátost. Otec Jan Graubner měl heslo z Janova evangelia: udělejte, co vám řekne. No a otec biskup Nuzík nám říká: hlásejte radostnou zvěst. Udělejme, co nám řekne. Hlásíme radostnou zvěst, tak se to může jakoby doplnit, ty dvě hesla. A my se dnes zamyslíme nad tím, co to pro nás znamená. Začneme tak ze široka. Když se ve velikonoční době čtou úryvky popisující události po Ježíšově zmrtvých vstání, můžeme si všimnout, že evangelisté ty události popisují různě. My věřící to vnímáme tak, že se ty informace navzájem nějak doplňují a nevadí nám, že se v nějakých detailech rozcházejí. Ale jsou lidé, kterým se to nezdá a vznášejí námitku a říkají: můžeme těm evangelistům věřit, když líčí velikonoční události každý jinak? Není to podezřelé? Vždyť se stala jedna věc a každý o ní říká něco jiného. Jeden profesor biblistiky na tuto otázku odpověděl svým studentům zvláštním úkolem. Rozdal jim papíry a požádal je, aby ho nakreslili, jak nejlépe dovedou. Studenti se pustili do práce. Když bylo hotovo, tak prohlíželi společně obrázky a profesor je hodnotil. Vzal první obrázek a říká: tak to přece nevypadá. A student, který to kreslil, tak říká: tak já vás nedokážu namalovat lépe. Profesor vzal druhý obrázek a říká: jak to, že se tady usmívám, vždyť jsem se tvářil vážně, když jste mě kreslili.
Já vím, ale jste hodný a milý člověk, odpověděl student, který byl autorem toho druhého obrázku. Pohlédli na třetí obrázek a profesor říká, no to je krásná práce, ale vypadám tady na tom obrázku mnohem mladší, než ve skutečnosti jsem. A studentka, která to malovala, tak zavtipkovala a říká, no to, aby vám to víc slušelo. Ale pak vážně dodala, chtěla jsem tím vyjádřit, že máte mladého ducha. Profesor studentům poděkoval a vysvětlili si, že i evangelisté podávají různé obrazy Ježíše z mrtvých vstalého, protože o něm hovoří podle toho, buď jak to umí, jak to dokážou, anebo podle toho, co je na tom Ježíšovi a na těch velikonočních událostech nejvíc oslovilo a zaujalo. Tak to tam prostě zdůrazní. Pro nás je důležité, že jsou to sice různé příběhy, můžeme zkoumat ty kontexty, proč to napsali, jak to napsali, ale podstatné je, že z nich můžeme sestavit mozaiku, která vypovídá o Ježíšovi ty nejdůležitější pravdy, které jsou shodné. Ta první pravda je, že se za nás obětoval, protože nás miluje, proto zemřel. Druhá pravda, že vstal z mrtvých a zjevil se s tím oslaveným tělem svým blízkým, mluvil s nimi, jedl, mohli se ho dotknout. Třetí pravda potom je, že zahrnul odpuštěním a dal jim svůj pokoj. Vždycky to šalom, pokoj vám. A čtvrtá, dal jim Ducha Svatého, který jim potom otevřel oči a srdce pro živý vztah s Bohem. Možná si říkáte, že to není nic nového. V těch minulých kázáních jsme se k tomu vyjadřovali. Pro nás, věřící lidi, by to nemělo být nic nového. Ale pro lidi, kteří žijí ve světě, je toto poselství často neznámé. Tento týden jsem po mši svaté někdy přišel na faru a viděl jsem, že pak ještě někdo tady se snaží dostat do kostela, byla to mladá rodina. A tak jsem vyšel ještě fary, vrátil jsem se, otevřel jsem dveře kostela, šli jsme se sem podívat a ptal jsem se jich, odkud jsou, říkali, my jsme z Morkovic a ptal jsem se, jestli jsou křesťanové, říkali, ne, my jsme Hare Krishna. A tak jsem byl rád, že máme teď vlastně nazdobený kostel velikonočně a že si můžeme říct, proč je tady ten kříž, proč je tady na tom kříži to bílé plátno a že Kristus je ten, který zemřel, vstal z mrtvých, protože nás má rád. Tady ty nejdůležitější věci jsme si mohli tady v tom kostele sdělit. Není důležité, jestli ti lidé hned je přijmou nebo tak, ale je to semínko pravdy, které si z toho setkání odnesli. Pro lidi, kteří neznají křesťanství a zeptáte se jich, co si myslí, že je podstatou jako křesťanství, tak mnoho z nich odpoví a řeknou, vy křesťané, pro vás je nejdůležitější, abyste se modlili, abyste chodili do kostela, abyste dodržovali desatero, abyste pomáhali druhým, to je to nejdůležitější na tom křesťanství. A o té lásce, o vítězství Krista nad hříchem a smrtí a o Duchu Svatém, který nás spojuje s Bohem, tak lidé nic neví. Někdy je smutné, že ani křesťané o tom moc neví nebo nepřemýšlejí, že Bůh mě miluje takového, jaký jsem, za mě se obětoval, vysvobodil mě z hříchu a smrti, otevřel mi cestu k věčnému životu, dává mi Ducha Svatého, jehož působení já můžu zakoušet v tom každodenním životě. To jsou úžasné věci, ze kterých se mám radovat. A přitom najdeme spoustu křesťanů, kteří se z toho neradují, ale trápí se tím, že nestíhají tu modlitbu, nestíhají ten kostel a nezvládají to desatero. A místo radosti je ovládá smutek a deprese z toho, jak jsou špatnými lidmi. To je potřeba napravit. A ten biskup, nový arcibiskup náš, říká, hlásejte radostnou zvěst. Vraťte se k té radosti, nechte,
aby vás ovládla a potom se o ní rozdělte. A to je pěkné, to je hezké. Poslední dvě myšlenky, které tady mám k tomu, ta první říká, že každý vztah se oživí, když si znovu připomeneme to, co je tam nejdůležitější, nejvzácnější a co už třeba považujeme za samozřejmost a nad čím už nežasneme. Platí to mezi třeba mužem a ženou, když se seznamují, tak na začátku, jak jsou rádi, když se třeba podívají na sebe, podívají se z očí do očí, jak jsou rádi, když slyší hlas toho druhého, když se ho můžou dotknout, nebo on se dotkne jich, něco pěkného jim řekne, pohladí je. Jak je to vzácný okamžik a jak v takové chvíli proběhne, že člověkem ta radost, to štěstí. A pak žijou spolu v manželství a najednou jsou rádi, když ten druhý mlčí, nebo se to neváží, že mu něco pěkného řekne, zapomínají se pochválit, pohladit, zapomínají na to, co bylo na začátku tak vzácné a najednou si toho neváží. Nepřijímají to, nedávají to a to je škoda. Pak ten vztah začne upadat a šednout. A tak je to i s námi a s Kristem a to, co jsme si říkali, že je tam nejdůležitější, tak už někdy to úplně zapadlo a je potřeba se k tomu vrátit. Co udělat pro to, aby ten náš vztah s Kristem zase nabyl takové té svěžesti, které na začátku měl být plný? Můžeme začít tím, že budeme v těchto dnech myslet na to, co to je ta spása, na to, jak nás Pán má rád, co pro nás vykonal a že je tady s námi v působení Ducha Svatého. A co důležitější, na to budeme nejenom myslet, ale budeme za to v modlitbě každý den děkovat. Udělejme si každý den takovou chvilku, kdy osobně řekneme Ježíšovi, Ježíši, děkuji ti za to, nejenom za to, že mám kde bydlet, že mám co jíst, že tady třeba není válka, za to třeba někdy děkujeme, ale poděkujme, Ježíši, děkuji ti za to, že mě máš rád. Takovou, jaká jsem, takového, jaký jsem. Děkuji ti za to, že máš stejnou trpělivost, jako jsi měl s těmi apoštoly. Že mi denně odpouštíš moje nevěrnosti a moji malou víru, moji malou důvěru. Děkuji ti za to, že mi denně dáváš různá vnuknutí Ducha Svatého, že mám ten dar svědomí, které mě vede a učí a dává mi prostě tu inspiraci pro to, co mám dělat správného a varuje mě před tím zlem. Děkuji ti za to, že ten můj život směřuje k nebi, k věčnému životu. Že má cíl, který třeba mnozí lidé neznají a postrádají. Vděčnost a radost jsou takové dvě sestry, které se přitahují. Když člověk začne děkovat, tak v té chvíli se začne i radovat. Zkuste to. Jo, zkuste to. Můžete to vyzkoušet ve vztazích mezilidských, ale zkuste to i ve vztahu s tím Bohem. Děkujte mu za tyhle věci a zjistíte najednou, že se z nich o to víc radujete. A tady o tu radost, kterou potom máme z Boha a z toho, co pro nás dělá, si náš nový pastýř přeje, abychom se dělili, abychom spolu s ním, s kněžími hlásali radostnou zvěst, že Bůh je ten, který stojí na naší straně, kterému na nás záleží, který je tady s námi. Kéž se nám to daří. Amen.